Ekologie a finance, to jsou oblasti, kterým se budeme tentokrát věnovat. Nejprve si řekneme, jak je to letos s podporou rozvoje venkova. V druhé reportáži se ohlédneme za tím, jak vypadaly krajské dny čistého ovzduší. Liberecký kraj letos znovu podpoří obnovu venkova. Částku v programu navíc kraje ještě navýšil, a to díky penězům, které se podařilo ušetřit z vyúčtovaných projektů z předchozího roku. Celkově je tak teď v programu přes 26,5 milionu korun. Většinu si rozdělí obce, a to necelých 21 milionů. Téměř 6 milionů korun získají dobrovolné svazky obcí. Sešlo se nám celkem 100 žádostí, s tím, že 12 žádostí bylo ze strany dobrovolných svazků obcí a 88 žádostí ze strany obcí. Dneska je to ve fázi tak, že navrhujeme uspokojit všech 12 žádostí ze strany dobrovolných svazků obcí a z 88 žádostí ze strany obcí je 71 žádostí plně uspokojeno a 5 žádostí se stejným bodovým hodnocením je podpořeno uspokojit v rámci zhruba 48%. Požadované výše. Díky těmto penězům se tak například dočkají nového chodníku ve Zdislavě, opravených silnic v Krásném lese nebo nového veřejného osvětlení v Nové Vsi nad Popelkou. Využili jsme dotace na obnovu venkova a využíváme. Využili jsme na obnovu místních komunikací, na chodník a v současné době jsme požádali na veřejné osvětlení. Dotace je vždycky do výše 300 tisíc maximálně a pokaždé jsme těch 300 tisíc dostali. Žádali jsme na rekonstrukce fasády obecního úřadu. Je to dřevěná část, která už delší dobu nebyla nějak ošetřovaná, takže jsme moc rádi. A druhá záležitost, vlastně, která na to navazuje, je rekonstrukce budovy, která slouží jako zázemí pro skladování nějaké obecní techniky a parkování vozidel. Za to jsme moc rádi, protože zrovna o tu hasičárnu jsme se úplně v poslední době nějak víc nepostarali, takže jsem rád, že na to máme podporu z dotačního fondu Libereckého kraje. Dobrovolné svazky obcí pak peníze využijí například na poradenství v oblasti regionálního rozvoje. To je případ mikroregionu Frýdlansko, Podkozákovsko a svazku obcí Novoborska. Pokračujeme dál. Z kameru jsme se totiž vydali zjistit, jak vypadaly dny čistého ovzduší, které Liberecký kraj uspořádal ve spolupráci s několika městy. Dny čistého ovzduší uspořádal letos Liberecký kraj ve spolupráci se třemi městy, Jilemnicí, Mimoní a Českou Lípou. Akce byla určena široké veřejnosti. Jedná se vlastně o takovou edukativní část kampaně Jak správně topit, kdy pan Horák, tedy Smokeman, jak mu říkají, prezentuje zábavnou formou jak žákům, tak později z veřejnosti negativní věci špatného topení, a teď nemyslím jenom materiálově, ale i postupově, a navazuje to vlastně na dlouhodobou snahu kraje zlepšit kvalitu ovzduší. Nemluvilo se ale pouze o správném způsobu topení, byla to třeba i recyklace. Není to takové to klasické jako plasty do žlutých popelnic a papír do těch modrých, ale řeší se tady opravdu takový ten detail, že třeba mobil obsahuje spoustu vzácných kovů, které je dobré vrátit do toho systému jako malý elektrospotřebič, a opravdu ty kovy pak, které se těží za velmi těžkých podmínek jak pro přírodu, tak pro lidi, vlastně se můžou vrátit do ekonomiky a ušetří se tak kus přírody. My jsme tady za společnost Elektrovin, která se zabývá recyklací elektrospotřebičů, převážně těch velkých, jako jsou ledničky, pračky, mrazáky a tak dál. A my se snažíme právě takovou jakoby zábavnou herní formou obrázkovou, vám třeba ukážu letáček, vlastně učit děti, že recyklace má opravdu smysl, a vlastně za vyplnění takovéhohle kartičkového 6otázkového kvízu, který vlastně najdou otázky všechny na tom našem barevném stanu, tak si vlastně tady můžou vybrat krásné ceny, které jsou právě třeba z recyklovaných věcí. Baví mě třídění odpadu, doma třídím a vlastně už jsem na to naučená od malinka, takže to dělám docela často a ráda. Je to v pohodě, líbí se mi to. Většinou jako znám, ale něco málo jsem se dozvěděl nový. Dělá tady nějaké experimenty s nitrogenem. Tak doma jako třídíme odpad. Myslím si, že to je jako asi docela dobrý pro planetu, ale jako asi tohle to je docela dobrá propagace pro školy a pro lidi, kteří se o to nezajímají, ale jako já asi tak asi budu vědět půlku věcí, takže to je pro mě taky jako nový něco, ale něco ne. Právě školy se ekologii věnují také velmi aktivně. To nám ostatně potvrdila i učitelka ze základní školy v Mimoni. Ekologie se probírá v různých předmětech, zejména teda v nějakých výchovách k občanství, ke zdraví a tak.
naráží se na to v přírodopisu, zeměpisu, vlastně všude. Já si myslím, že děti už toho dneska vidí hodně, třeba o třídění odpadu, protože ve škole třídíme odpad, samozřejmě máme tam na to speciální nádoby, vědí, jak se chovat ekologicky, vědí to. A z domova už taky hodně, ale jestli to dodržují, to je jiná věc. V rámci Dnů čistého ovzduší poskytoval přímo Liberecký kraj informace pro žadatele o kotlíkové dotace. Čtvrtý program určený pro nízkopříjmové domácnosti bude vyhlášený už ve středu 1. června. A téma ekologie tímto uzavíráme. Děkujeme vám za pozornost. Snad se vám reportáže líbily. No a těšit se budeme zase za týden. Tak klidné dny a naviděnou.